No, zdravíme vás u dalšího videa. Videa. To je. Taunt. Bam, bam, bam. Tada, pojď ještě jednou. Pojď ještě jednou tam. Bam, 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 da. Koho jsme zabatě? Tak vidíte, Michal se nám už na začátku videa zabil, ale hele, tady má někdo Black Ambassador. A jmenuje se Blackjack. Blackjack, no. Je u nás nejlepší, má 14 bodů. Jsem taky hrál, ten je hrozně dobrý senpai, protože má Black Ambassador. Počkej, čekej na mě s tou centrinou, ono tě zabije. Ne, nezabije. No, tak tě zabil sniper, to je skoro stejný. Ne, nezabil mě, zabil mě scout. To si říkáš teda někdo. Já jsem si musel vzít místo tady padáku tuhle brokovnici. Už si ji můžeš změnit, to bylo jenom pro začátek na ten taunt, slíbil jsem to Jirkovi. Dobrý, počkej. Jejda, kdo tě to zabil? Jednou ranou mě ten medic prostě zabije. Já vím, on měl kritika, určitě. Tady ty injekce jsou zákeřný. No a ještě, teďka ještě plním achievement s tím baťohem, plním achievement. Uletit nějaký prostě počet metrů. Za tebou je dispenser tam nahoře a pod tebou byl spy. To nepomohlo, co? Viděl jsem, našel jsem novou věc. No jako, počkej, neříkej, Powerjack, jej! Už mě to vytáčí. Vydáčím telefonní číslo tvé. Bé. Michala trošku vedle. Michal by měl zapracovat na nějakém tréninku, protože oni se s ním tolik piplej, aby udělali dobrý trénink na Soldiera a Michal si na to úplně vybudne. Já dělal tréninky na každého, tak buď ticho. A já je dělal 3krát na každýho. A vidíš tam, kde jsem? Jsem tam, kde jsem. A kde jsi? Před tebou v tabulce. Se mnou v týmu. A proto ale až taky 0 bodů. Oh. Myslíš? No tak teď už nemáš určitě. Ale teď jsi jako zabil. Tak to byl ty, kdo tam něčeho tu centrinu, aha. Počkej, ale... Jo, on mi ho někdo vyfouk, aha. To je každý. Matěj vyfoukne každý fukar. To jo. A tady máme Michala, že jo? Čekej na mě! Ne, netautujte s tím, nebo se zase zabiješ. Jsou nějaký taunty, který když se vám povedou, tak vás zabijou. Ale akbar, Co to je za týpka? Už má 18 bodů. Salam alejkum, salam alejkum. Lejkum. Zabil jsem ho. Koho zabil? Makel? Ten Blackjack má tu snajperku, kterou chci. Já, Tady tu vidíš, snajperku bych si vždycky přeju. pak je Blackjack, jo. To je hodně luxusní, kámo. Doufám, že to není cheater, že by ho vyřadili. No, tam v popisku má tam, jak viděl jsi popisek, prej je zakázena v tisícech zemí. To je u každý, to tam taky budeš mít takového v popisku toho. To je super. V popisku budeš mít prostě napsat, jsem zakázána v tisícech zemí. Nemůžeš je použít. Neuvěříš, kolik mám života. 5, počkej, vidím tě. To teda nemáš. Mě že někdo zabil. Ale on mě nikdo nezabije. Alespoň teď ne. 4 bodíky. Mám to, pim! Jo, zapalil jsem je tam. Ne, pomoc. Jau. Ne, Mati zabil, Mati jde za tebou, on ti to, Mati to fakt není nějak. Já už beru nějaký, ale musím splnit ten achievement na tom padáku. Tak možná tam s tím padákem, musím splnit ten achievement. A to je. Sakra. Jo, mám kill a skill. Jdeme se koukat na Michala. Pojď. Žiješ? Zatím já. Tady. Ten je Michal. Michal má Komangler 5000, to je dobrá zbraň, protože nepotřebuje náboje, je vlastně jenom na čistou energii. Já jsem čistá energie. Ty jsi čistá neenergie. To je taky možnost. Aj bacha, sleduj tohle. Já to nemůžu sledovat, já už žiju.
No Blackjack už má 26 bodů. Shit! Jo, trefil. Michale, kryj mě. Kde jsi? To jsem se vrátit. Kde pak jsi ty? Já jsem v resupu. Bacha, jdou vám tam 2 somráci. A jeden z nich je medic a druhý, myslím, že demoman. Somrácí! Pim! Trefa. Přímá trefa do něj. Zabil jsi? Kill. Ano, to spy za náma jsem zabil. A tam ten nevím, ten zatím neuhořel. Ne, ten je zpátky tady, s tím medikem. Jednou ranou. A protože mají větší výbušnou sílu, tomu medic dává. Ten Zakicon mi za chvíli bude dominovat. Protože už mě zase zabil. Šikulka je to. Ne, není to šikulka. Michale, pojď Heavyho. Ne, pojď Já Medika. ještě- Pojď já Medika. Ale chci splnit ten achievement. Dobře, tak, ale pojď inženýra, to jsme slíbili. Jo, ale ten achievement. Achievement počká. Tak mě tady můžeš krejt, já tady půjdu, já ti půjdu krejt. Ty kryju ze zhora. No nevál. Bam! Zabil Ty jsi jsem mě tě... vyžral kill. Sorry. Já jsem nevěděl, že ho chceš taky. Hej, tady má Ne, někdo, já často killy nechci. tady má prostě někdo festival revolver. Jo, já vím. Ten Zakicon je pěkně blbej. Zakicon, 25 bodů. Michale, pojď, až umřeš, pojď za snipera, teda za toho, za inženýra. Slíbili jsme to. Já vol. Javul. Teda pokud někdy umřeš, já vím, že ty žiješ vždycky dlouho, ale neděláš body. Tu, sakra. Hele, je tam spy. Platíme, I believe I can fly. Sakra, šel do mě. Bam, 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 bam. Já tě kryju. Pojď, kryj mě. Tak co, užíváte si prázdniny, teďka pátek budou prázdniny, což bude super. Už máme prázdniny teď? To nevíš? Já mám šel zítra, protože dneska jenom nejdem, že jenom skončila škola. Jo, všem už dneska skončila škola. Už tady vyrovnávám statistiky. Zase mi někdo zničil sentry. Ten Zakicon. Jak to, že ho ta moje sentrinka nikdy nezabije? Protože on jako sniper s lukem ji může zničit na jednu ránu. To vím, ale přeci jenom, než na ní zamíří. Tak co když ví, kde je? Nemůže vědět po každý, kde je. Hele, Blackjack ho zabil. Dobrý je pan Heavy. Hele, spy. No hoří Heavy aspoň. Michale, tady máš spáje. Je to spy. Bam, bam. Tam je hořící Heavy, tam bych nechodil. Tak už tam není hořící Heavy. Bam. Bam. No už tam je prostě Heavy, ale. Heavy, kde jsi Matěj? Já kryju ji tady. Jej, Danánku. Kryju ji. Ne, nekryju, umřel jsem. No, já mě zabil někdo úplně ze zdola. Tak si vem inženýra. Já jsem nechtěl. Dělej. Dobře, tvoje se to víc pomalé, taky položíme tam na ty bedny. Je to slib? Kámo, on ho teďkon strefil úplně mimo. Co, Blackjack? Jo, Blackjack trefil úplně mimo toho člověka a dal mu headshot. Právě. Tady je Michal. Michale, pojď. Počkej, já si musím, že zase někdo přeměnil zbraň. Aha, ale Tak, už držíme slib. Tak Jirko, tady máš. Ale já mám tu, co dává kritický rány, když mi zničí centry, no tak to si asi vezmu, co? Neplejte jenom náboje, aby vás centru. Ne, on mi někdo zničí. Klidu centry. Buď v klidu, já tu. Pojď. Už jdeš? Já se sem. To bude ten mohl potom projít. Ahoj. I'm moving this. Nemluvím, ne. That would get heavy. Enička, Alcha, kde jsi Matěj ty? Mě zabil Johnny Boy. Já tu jsem to nedu stavět teďka tam Ne, je nahoře. tam Soldier. To už jsem taky všiml teďka.
Hele, kryj moji centry. Počkej, mě to ani teďka nedalo kritický, že nebyla ani dostavěná. Co se kryš? Tady je moje mini centry. Tak ty spíš kryj mojí centrum, když ty máš prostě mini a stojí se ti o dost rychleji. MUR. Prosím, ať umřel. Snipery! Ne, Deadringer. Ne! Mě zničili! Spy. Blackjacku, čaues. Ne! Jo tak! Hele, někdo mi poničil zase centry. No to já ne. Cheat. Prej nás i cheat! Ale Sakra. on je to cheat. Mě Že někdo někdo zabil, poničí centry. někdo zničil dispenser. Jo, nějaká baseballka, takže nějaký scout. Jsem také slyšel. O, je tady. Ne! Cože můj centrum taky někdo zničil? On ji zničil. No dobrý, umřel jsem, ale udělal jsem dost bodů. Ne, někdo mi sapl centry. Kdy máš? Zakicon jeden, už je zničená. To nevadí. Já si postavím novou. Kam jdeš? Já jdu někam. Počkej, taky přines, já tě budu krejt svoji minicentry. No taky postav přišel. Pau. Ne! Sakryš medic. Tak to nemá cenu. Čis. Sabouk! Počkej, já zdrhám. Kufřík, máme kufřík tady. Hoši, je tady kufřík. Tu jsem měl stavit za roh. Když jsem chtěl pro ten kufřík. Jakože určitě budou chtít. Jsi mrtvej? Nebo žiješ? Jo, jsem mrtvej. A co ty, jak žiješ ty? Já žiju dobře zatím. Mám sice blbě, protože... já jsem dal někdo hezký zvýšení. Ne, hledej ho, ten má Deadringera, je tady. Ne, já Michale, jsem... tady, Soldier! Soldier, za tebou! Když jste mohl kolik do těch spájů. Inženýr ne prostě nejde, dobrá. Takže už to na to pečeš? Inženýr ti nejde, kde nemáš nejvíc bodů. Protože já jsem dělal to nejlepší místo, co tady mohl mít a byl jsem na sedabu s debilama, který mi tam furt Nemluv dělá. prostě ve videu. To se nedělá. Tak s imbecilama, to je to lepší? Ne. S mentálně postiženýma? Jo. Jsem někdy tu centrum. Au, do pytla. Píček, píč. Zabil jsem. No dobrý, ale já už tak jasně mám postup v achievementu. Zabít 1000 lidí. Kritickou ránou z Komangloru 5000. A kolik jich máš zabitých? 250. Ty už si 250 lidí zabil. Kritickou ránou z Komangleru. Ty jo, ten achievement asi začnu taky plnit. Nebo prostě nějakou kritickou ránou. Nejlepší jsou na Komangleru, protože ty je použiješ. Kde ne. MUR. Zabil mě MUR. Tady se koukáme na moji úžasnou sentry. Kryuji, pím. Zabij ho, ten mě zabil. To je Pí. MUR. Trefil zabil jsem ho. ho. Stokrát. Ne. Tak. Vidí mi. Kryuji. Když mám životy, pomoc. Tady umírám. Pomoc. Tady umírám. Jau. Kdo tě žáhnul? Vidím toho Nevím, hezlo, vidím. nějaký pyro. Bych Bam. pobládal. Kill! To prostě... Ale... Zakicon tady zase jako zabil. Taky co nesmím. Ale není nejlepší u nich. Sakryš. Tím už se umřel. Já na to taky peču. Bam. Já letím už taky dolů. Počkej, tak já se vezmu taky Commander. Ne. Aha, zrovna jsem se podíval na mrtvolu. The end. Johnny Boy 2000. Jo, a chci jenom říct, že tentokrát to není, že jsem tady začal dřív hrát. Než Michal. Tentokrát se to úplně na stejno. No je. Pojď, pal. Nekoho jste zabil. Zakicon tě zabil.
On už ti dominuje. Já jsem si Matěj. říkal, že mi za chvíli začne dominovat. No, Bych nechtěl. ne, aby mi dominoval Zakicon, že jo? To je taky dobrý. Bam! Já ho jdu vypít se scoutem. Lepší, ukaž teda. Oh, Nechci teď dá hnedka headshota. ne. Nedá, dá ho tobě, ty jsi pomalej. Bam! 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 Ne, dal tobě. První. On někdo zabil Blacka Jacka. Killa, mám killa. No, Black čeká někdo zabil, no. Protože on jde za medika. Peču na spáje. Hledám svýho dominátora. Bam! Nebyla se taky rána za Sakryš, Zakicon umřel. taková si teďka ještě nezabiješ. Že mi to šiklo, Ne. padák a tam to, co tě oživuje dohromady. A on o sobě v pések. A už mám přijít zpátky. Po 60. Sakryš! Nějaký Minecrafták mě zabil. Se jmenuje Timur Herobrine. Crazy Jak? old man. Jo, na mě zavolá. Jak se jmenuje ten? A oni tady jedou Konga. Jedou tamty. Nejedou tady, nikdo tady nejede Konga. Jeli tam, ale oni přestali, protože tady někdo Jo, tady. No vidíš, že to jedou Konga. Já si jdu 4. připojit. Jdu. Peču na to, jdu zabít Zakicona. To nezabiješ jen tak. No, to mě ještě neznáš. Tak jak se znám, tak ho nezabiju vůbec. To je Matěj. Pak si Matěj, tady je Matěj. Tyjo, Zakicon je někde mrtvej. Ne. Zdrhá. No to teda zdrhám. Sakryš. To jsi myslel, že bys to vyskočil, jo? Bam! Naivně. To úplně nesnáším, když se má kritická raketa. Zastaví ho Yes, někoho přede Heavy. mnou. Zabil jsem toho Heavyho, co zabil tebe. Toho Má crazy zajebet. old mana. A mázejte všichni pryč. Bam! Bam! Kill! Další kill! Dobrý den. Zase lagy a... Tak se vrátili na... Ne, už jsem spadl. Na FPS se vrátil na 30. Zabijte ho! Nice. Co Matěj? Čau. 20 FPS. Pustí co? Možná. Jo, a mě už nikdo nedominuje naštěstí. Eh, Huj. Já jsem se, že umřu, že mě zabije. Hráč Ryb se připojil do týmu Red. To je zrádce. Tak Hele. teďka. Tak teďka bude doopravdy Ryb, ale... Ne, on mi se poslal kritickou raketu. Jsem se na ní z těch šachty ven? Ježiš, ten se blbě. Ne, zase jenom bude dominovat, proboha. Michale, ty nemorální prase. Cože, co jsi udělal? Užíhl jsi. To říkáš uříhnutí. Sakryš. Vidíte, jak je... Oh, ten Blackjack, podívej se na něj, jak vypadá. Za Heavyho. Škoda, už je mrtvej. Ale má úplně epickou ruku. Má tu železnou. To jsem neviděl, to chvíli nejedu. Ale kámo, tady já jsem se tyjo. Mám teď si pryč. Hej, kámo, Co? mám tady kamaráda. Zakecone! Dominuje ti? Ne, on zabil mě jenom. Sniper, jdu ho zabít. Kde máš? O, to má tuhle železnou ruku. O, tak to je luxusní. A ten účes ještě k tomu. A to tričko roztržený tam. Jo. Ne, to jsem to viděl Matěj. Oh, zabil jsem zase Zakicona. Vypadni. Ne, pomoc. Medic. Ne! O krvácí! Ryb, na tebe! Au. Sakryš, Ryb mě zabil. No vidíš, mě taky zabil. To je prevít rybský. Za chvíli bude opravdu ryb. Jak jsi říkal. No a ode mě. To já. Ne, ode mě. Ty jsi sniper. Klik. Od kdy? Počkej, ne. Spy. Ne. To nezabiješ sniperkou.
Ty máš obyč SMGčko? No. No a? Máš pro obyčej SMGčky. No jasně, že mám. Potřebuji medika. Pojď to rychle. Pojďte mi helpy. Ne, nepotřebuješ. Ale potřebuju. Vidíš, už ho potřebuju. Medic! Kolik máš života? No, málo. Kolik má? Nevím, 20, 30, 40 maximálně. Medic, healuj mě. Už mě healuje, konečně. Tebe nechce healovat nikdo. Ale mě healuje. Tak to je vadný. Ne, demo man! Jsem se tady přebíjel a on mě do mě začal střílet. Fire Monkey 125 is dead. Ale Matěj! Matěj! Taky bude za chvilku dead. Nebude, mě se Napiš. automaticky regeneruje srdíčko za sekundu. Neles! A někoho jsem zabil. Toho dema. A on zabil i tebe. Jo. Vidím zase toho Asi spy. jo. Je tady zase ten spy. Jo, Mama. když se chcete převlačit za jako spy za vlastního člověka, jako třeba, že se chcete přelíst, když jste modrý za modrýho inženýra třeba, tak proto zmáčkněte ještě u toho pomlčku. A funguje to, zkoušel jsem to. Potřebuji help. Ne, No. nepotřebuješ, jsi mrtvej. A co ty tam děláš dole? Si tam užíváš dole. Vedle. Žádný vedle. Zase Ty jsi vedle. trefil. No ale nezabil se. Já tě budu sledovat. Z první osoby. Ty kráso, oni tady síli do vzduchu. Ježiši, oni jo, píčovi. Jak se tam užíváš dole, Matěj? Dobrý. Pak ti nejde pošlu. RIP. Doprči, ten ryb se blbě trefuje. A nevím. Zakicon, hele. Vidím ho taky. Zakicon není můj. Je tvůj. On nechce vylízt tam z toho. A já tady na něj Potřebujeme, míři. aby se někdo zastavil, aspoň na vteřinku. Dobrá. To mě tady někdo kosí. Třeba jako tamhle ten inženýr. A nemám život. Pomoc! No nestřej do mě, cožku. Já nemám náboje. No, ale máš taky. Život Zabij mám... to. Dobře, nemám. Taky jsem zase někoho zabil. Na tebe taky někdo zabil teď. Johnny Boy. Ten je od nich nejlepší. Pojď, Michal, podpoříme je. Počkej. Dám si medika, až umřeš. Ale počkej. Kde je ten Zakicon? Taky co je, myslím, že mrtvej. Ne, on neumřel. Umřel, tak se podívej do statistik. Zabil jsem někoho, dobrý, konečně kill. A tady ten tam ty úžasný. A prej, že jsou tady ty rukavice blbý. Nejsou blbý akorát. Headshot. A pojď sem kam, no, kde jsi? Teď mi neutek, já nemám Ne, životek. ten ryb. Zase zabil rypík. Kde pak je? Ne. 11 bodů. Oh, hele, tady má ten Blackjack, má tu novou, tu panic attack. Jo. Jo. Mamo! Zabil jsem někoho, zabil jsem spáne. Chudák Blackjack. Mama. Ty vogu. A ryb zabil Blackjacka. Jako fakt. Je Blackjack. Matěj, pojď. Zase mě zabil ryb. On je takový ten otravný scout, který vždycky jenom dorazí. Megalak. Mám je. Ping. Ne, někdo mi to vyblokoval tu ránu. Michal, tak to by bylo pro tohle video asi úplně všechno. Počkej chvilku, minutku. Dobře, až Michal umře. Sakra. Už natáčíme totiž docela dlouho. No, tak dobře, končím. Tak to končíš už? Jo, takže my vás zase opouštíme, ale u příštího videa ahoj. Čau.